prostě dočkat na ten východ slunce, protože... No, tak tohle už je takový trošku optimističtější moment, protože začalo svítit slunečko. A směrem Bidi a Boli teďka se odkryl vlastně ten vrchol, nebo jeden z těch dvou vrcholů, ještě nevím, jestli to ten hlavní. Každopádně jde vidět, jak je tam ustlán sněhem. No a ten nápor slunečka je naprosto neuvěřitelný, až z toho bolí oči. Teďka to chci vzít. Já jsem si říkal právě, že musím být trpělivý a nestřihnout to podpádně zbytečně brzo. A myslím, že jsem udělal dobře. Ještě si vlastně obejdu tady ten ostroh. Takhle a pak si myslím, že už to bude celkem jasný, jak se dostanu nahoru. Teď jsem zhruba ve výšce 2300 metrů. Jde to dobře. Zimní bundu jsem si nevzal. Teďka se sluníčkem je hodně příjemný. Tak uvidíme. Tak, držte palce. Že zatím jdu optimální cestou. Akorát mě trošku štve to sluníčko, ale to je můj blbost, protože jsem si samozřejmě nevzal brýle. Takže uvidíme, jak mě budou večer pálit oči. Ale každopádně není to tak hrozný, protože ten sníh není všude. A je to dobrý. No, jdu takovým tempem normálním a je celkem teplo, ani nefouká, takže moje předpovědi byly skvělý. No jo, nechápu, proč se mnou nikdo nechce jít. To tak bývá. Nádhera. Tak jo, tak zdravím všechny. Tak, nejsem si úplně jistý, ale tamhle na hřebenu na mě kouká zvířátko. Nevím, jestli je to vlk, ale každopádně je to nějaká šelmička, možná rys, možná šakal. No, já jsem si večer říkal, že to by bylo dneska, abych mě potkal zvířátko. Je tam pořád, no. Prostě teďka nemůžete vidět, ale sleduje mě, drží si vzdálenost a je nádherný. No, teď možná teď zdrhl dozadu. Thank you.
Takže jsem konečně dorazil do sedla pod vrcholem. Má to tady výšku asi 2,8 km. A mám trošku obavy, protože je to tady samej sníh a hlavně se bojím padajících kamenů, ale zatím jsem neslyšel nic, takže možná je to stabilní. Uvidíme. Budu se snažit držet hřebenu a snad se mi podaří se tam nějak dotrát. No, tak už se ukázalo lik paravány a cesta nahoru je celku dobrá. Je to dobrý, ten úhel není tak velký, takže ty šuty držej a je to bezpečný. Jediný problém je ten, že občas jsou pasáže, kdy člověk opravdu zapadne až po pás do sněhu a to je jedině nepříjemný, ale jinak super a není vůbec důvod se teďka v tuhle chvíli něčeho obávat a cítím se velice dobře. Tak se podíváme na náš kopeček, tak už to vypadá kousek, ale samozřejmě to vůbec kousek není. No tak tohle ta pasáž teda, ta je fakt drsná mezi kamenama a tím sněhem. Ale cítím se dobře, počasí je pořád báječný, skoro žádný vítr, je tady teplo. Lidi jsou taky úžasný. Tamhle vzádu se je podle všeho Ararat, protože to nemůže být nic jiného, tak obrovský a daleko. A já si myslím, že tak 100% do hodiny tam budu a pak už se musím otočit a rychle pátit doma. Snad nebude moc fičet a musím vrátit sem a přemlíknout do čistého vzduchu a vylášit domů. Podívejte se na to. Kazbek. Kavkaz, jak vyšitej. No to snad není možný. Malej, velkej, všechny. No teda. Tak. Vycházím právě na vrchol Diabuly. 3300 metrů. Myslím, že tenhle zážitek si budu ještě pamatovat. A ještě pár metrů jsem tam. Few meters and I am there. Best greetings to Edvas Klinika, which is perfect department. And best greetings to Czech Republic.
nádhera. Jsem tady. Nádhera. No, byl to teda vyšlap. Kopeček ne zrovna malej, ale podařilo se. A teďka rychle dolů, rychle do čistýho, ať už jsem v teple. A no, tak jenom krátce vlastně co vidíme, tak je to úplně jasný. A před náma je vlastně malý Kavkaz. Tady ty kopce, co jsou kolem mě, tak to je taky součást malého Kavkazu. A tam vzadu je velice nádherně vidět velký Kavkaz, vlevo dvojvrchol Elbrusu. A pak ta střední pasáž vlastně s Vanetie, se Škarou. A pak vpravo západní část Kavkazu s Kazbegem, kde jsem taky měl tu čest se objevit. Je to neuvěřitelné to vidět takhle a vidět tak daleko, protože jde vidět v podstatě až celý Kavkaz, jak se táhne skoro až ke Kaspickému moři. A naprosto ojedinělý a neuvěřitelný. Neuvěřitelný. Možná, kdyby byla ještě trošku lepší výtelnost, tak vidím moře. Vidím, na druhé straně ne tak dobře, ale jde taky vidět ty dva turecké vrcholy. Jeden vlastně je Ararat, ten je vpravo a jsou to dva Araratové v zákrytu, takže tady nevidíme dva. A pak je ještě jedna pětitisícovka, která jde vidět nádherně a ční do oblak. No, tak jo, tak budu tady ještě tak 60 vteřin a pak pádím dolů, protože to se samozřejmě nedá. Thank you. Děkuji Pánu Bohu. Děkuji, že jsem zdravý a hlavně se v pořádku vrátit dolů. Já jsem úplně uštěvený, protože tohle to je prostě masakr. Jako klesat tou kamennou sutí, to je prostě jeden velký sesu. Člověk šlápne a jede s kamenem. Už toho mám fakt dost. Ale snad už to je. To může být nějakých kolik, ještě 300 metrů, 200, 300 metrů do sedla. A pak už to snad nějak, ne, pak už to půjde, to už je jasné. Tak sláva, jsem dole zase v tom sedle 2800 a tohle bylo peklo, protože dostat se přes to suť dolů, to bylo skoro nad moje síly. Hrozně mě pomohlo, já se sklouknu občas po sněhu a bude celkem bezpečný, pokud nepotkám nějaký zvířátka. Mimochodem jsem dneska potkal jiného vlka, ale to bylo v pohodě. Takže teď už by to mělo být dobrý. Odbíli si se dneska asi zpátky, už nedostanu
ale to vůbec nevadí, hlavně si dostat dolů a můžu jet klidně zítra ráno a zítra odpolední. A je to paráda, v počasí stále skvělý, jsem samozřejmě pěkně dokráglovaný, ale je to paráda prostě. Už se těším do tepla. Kanarčová.